Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a u dnešního dalšího dílu Blogerky a drogerky. A tentokrát se spolu podíváme na podzimní novinky, které si pro nás značky přichystaly. Já se právě nalézám v MyTesco na Národní třídě, kde od 13. září do 4. října probíhá opět festival krásy. Ten tady probíhá dvakrát ročně a tentokrát je tváří festivalu Jitka Nováčková. Stejně jako na jaře je tento festival spojený s obrovskými slevami. Je to zvláště na luxusní kosmetiku. Pro držitele Tesco Club Card je to 20% a pro všechny ostatní 15%. Tento víkend 15., 16. a 17. září také probíhají dny Merien a to je tady sleva na luxusní kosmetiku dokonce 25% v rámci právě tedy proma časopisu Merien. Takže určitě je se na co těšit a my se na to teď spolu na všechno půjdeme podívat. Tak a já už se právě blížím k prostoru, kde se nalézá značka Chanel a právě Chanel má na podzim novou vůni, která se jmenuje Gabrielle. Jak vidíte, tak tváří této vůně Kirsten Stewart. A vůně sama o sobě vypadá takhle. Flakonek je opravdu nádherný. A je to vůně, která je květinově svěží a obsahuje především jasmín, pomerančovník, ylang-ylang, tuberózu, mandarinku, grep a rybíz. Co se týká dekorativky a podzemní a zemní kolekce, tak tady opět vidím Kirsten Stewart. A je nalíčená poměrně výrazně. Jak vidíte, tak ta rtěnka je hodně zářivá, červeno-oranžová a stíny jsou do takové petrolejové barvy. Tak tady už vidíte celou novou podzemní kolekci a my se teď samozřejmě zblízka podíváme na to, čím je tedy Kirsten Stewart nalíčena. Jsou tady dvě takovéhle krémové paletky, respektive ve dvou odstínech. A obsahují korektor, rozjasňováč a barvu na tváře. Tady vidíte dvě kvatra očních stínů. Jedno je teda do takové zemitý škály a to se jmenuje City Lights. A druhý se jmenuje Road Movie a právě s tím je nalíčená Kirsten Stewart, konkrétně tady s těma dvěma stíny. Tato kolekce obsahuje také dvě podzimní rtěnky, jsou teda hodně výrazný ty barvičky. Kirsten má tu vlevo, která je taková do oranžová a ta vpravo je spíš taková temnější vínovo-malinová. Jsou to barvy číslo 64 a 63. Co se týká novinek Lancôme, tak už jsem vám ukazovala, že mají nově právě toto sérum Genefix Sensitive. A je to teda právě pro ty dny, kdy nemáme úplně ideální pokožku, taková kůra, která by měla vyřešit problémy s pokožkou, která je přecitlivělá, zarudlá. Další novinkou je tato krásná vůně, která se jmenuje Lovable. A podívejte se už jenom na ten flakónek, který je překrásný. A teď jsem se dozvěděla, že ho vymýšleli 10 měsíců. Právě tato vůně by měla být trošičku svěžejší než obdobný vůně ze stejné řady a je v ní navíc květ pomerančovníku. Novinkou, která určitě stojí za zmínku, tak je také řasenka, která se jmenuje Monsignor Big. A vy jste určitě viděli její představení právě u zahraničních blogerek, který byli ve Francii a měli to jako prstry. Bylo to opravdu nádherné, já jsem na to koukala třeba u Taty a u Dezy. Novinkovou vůní, kterou představila značka Gucci, je právě Bloom. A to je teda vůně, která je květinová a obsahuje hlavně ragún, tuberózu a jasmín. Je mi jasný, že všechny moc dobře znáte vůně Donna Karan a její ikonický jablíčka. A právě Donna Karan má letos úplně z brusu novou vůni, která se jmenuje Nectar Love. Takhle překrásně vypadá flakónek a je to vůně, která je květinově ovocná a obsahuje hlavně citrusy, nektarinku, jasmín, konvalinku, frézy a vanilku. Co se týká parfému, tak podzim je na nové vůně opravdu bohatý a další novinkou je také vůně od značky Hugo Boss a ta se jmenuje Mavý parfém a je to právě, jak vidíte, tento parfém. Je to vůně, která obsahuje hlavně kaktusový květ, růže, jasmín, frézy a cedr. Co se týká značky Clinique, tak tady mám docela velkou akci a ta je právě na parfém Clinique Happy. Je to jejich nejstarší parfém a jak vidíte, tak 20% je tady na celém festivalu na luxusní značky, ale tady u téhle parfémované vody je to 30 a 50%, což už mi přijde docela super. Dámská verze je poměrně hodně veselá, mladistvá a svěží a obsahuje především švestku, jablko, pomeranč, mandarinku, grep,
růže frézy, orchidej, konvalinku, lilii, magnolii a mimózu. Klidně můžete ladit se svým partnerem, protože tahle vůně se dělá i v pánské verzi. Zatím jsme probírali poměrně cenově náročnější parfémy, ale abych vám dala tip taky na něco levnějšího. Tak mě tady za 69 korun praštily do oka tyhle mini parfémky. Připadá mi to neskutečně roztomilý balení. A zkoušela jsem teďko právě tento bonbonkovej a musím říct, že voní opravdu moc hezky, tak jako sladce, svěže, ovocno, květinově. Já jsem se otočila a ještě tady koukám na tyhle ty úplně malý mini parfémky, které jsou v takovém zvláštním tvaru, taky za 69 korun. A vypadá to jako takový nějaký malý kartičky, úplně je to fakt zajímavý, ale myslím si, že třeba nahození do kabelky by to mohlo být úplně super. Já tady všude ve prostřed právě vidím stojany se značkou, která se jmenuje IDC Color. Přiznám se, že to vůbec neznám, vidím to prvně a co jsem četla na obalech, tak je to značka, která pochází teda ze Španělska, což vůbec nevypadá špatně a hlavně je cenově hodně dostupná. Mají tady totiž celkem pěkný odstíny rtěnek, sice takový základní, ale to člověk stejně unosí nejvíc. A potom tady mají docela hezký matný tekutý rtěnky. Ty jsou teda za 99 korun, koukám. A je to právě i s tuškou. Takže je to něco ve stylu Kylie Lip Kitu, by se dalo říct, ale samozřejmě teda vůbec netuším, jak jsou na tom s kvalitou. Celá zajímavé vypadají teda i ty řasenky a tekutý linky, minimálně svým designem. Já mám pocit, že takovýhle balení má jedna řasenka značky Revlon a není vůbec špatná. Tak mají tady růžovou, potom fialová je teda ta tekutá linka a potom tady mají modrou. Pak tady vidím teda primer, ale co mě docela zaujalo, tak jsou obaly tady toho pudru na obličej a tvářenky, kterými připadají opravdu roztomilý a dokonce to obsahuje i labutěnku. Já to tady zkouším z testru a musím říct, že jsem docela překvapená, že to je celkem dost jemně mletý a ani ta pigmentace není vůbec špatná, dokonce si myslím, jestli nebude až příliš vysoká. Ale zase na druhou stranu mi to připadá celkem takový suší a křídovější ten produkt. Koukám, že tady mají dokonce i konturovací tyčinky, barevně neutralizující tyčinky, může říct, a rozjasňující tyčinky. Já teda na ty krémové produkty z té tušce moc nejsem. Vidím tady dokonce 40% na produkty anglické značky V7. Já jsem si o V7 něco málo zjišťovala a založili ji dva pánové v západním Londýně. Značka netestuje na zvířatech a její hlavní myšlenkou je to, že chce, aby kosmetika byla cenově dostupná pro všechny ženy. Teda z toho, co jsem vyzkoušela, tak nemůžu říct, že ta V7 by byla nějaká úplně velká hitparáda. Ale jako za ty ceny na běžné nošení si myslím, že to použitelný celkem je a ty paletky nebo rtěnky nejsou zase nějak úplně zlý. Já jsem například zkoušela tekutý matný rtěnky, které mě příjemně překvapily svojí pigmentací a výdrží, ale nejsou to takový ty rtěnky, které úplně uschnou a neobtiskávají se. Tyhle ty jsou spíš takový matný krém, který se normálně obtiskne na skleničku. Mají tady dokonce takovýhle sadičky, které by mohly být docela hezkým dárkem, možná že už i vánočním. Tohle mi tady nápadně, ta řasenka, připomíná Dayreal od Benefitu svým obalem, ale samozřejmě zase neskoušela jsem jít. Pak tady vidím balíček s řasenkou Leštastik, tu jsem teda zkoušela teďko právě o víkendu. Nebyla špatná, ale označila bych ji spíš za takový průměr. Kromě řasenky je tady ještě bronzer Honolulu a takováhle růžová rtěnka. Vy vidíte, jak vypadá stojánek té řasenky a teda taky kartáček. Pak tady má ještě nějakou řasenku, která se jmenuje Eyelash, tu jsem teda neskoušela. Ale ta, jak vidíte, tak má už takový kartáček klasický a relativně velký, takže to už asi nebude nic pro mě. Tak tohle balení je teda taky moc hezký. To je takový slavnostnější balení laků na nehty. Jmenuje se to Nail Carousel Collection. U čeho se teda rozhodně musíme zastavit, tak to jsou samozřejmě paletky od V7, ať už jsou to paletky tvářenek, který vidíte teda tady, anebo právě paletky na oči, In the Mood a In the City. Tyhle tvářenky jsem měla možnost vyzkoušet. A musím říct, že jsou spíš takový suší a prášivější, takže to není nějaký úplně teda jako velký hit. Paletka In the Mood a In the City jsou v podstatě dupy Urban Decay Basics paletek, to znamená, že obsahují matné stíny na běžné denní nošení. Musím, že opět ty stíny jsou teda suší, prášivý, ale jako dá se s nima na běžný den pracovat. Rozhodně to není úplně nějaký velký hit, ale použitelný jsou. Co tady ale vidím, tak to jsou tvářenky Candy Blush,
říkáš, a to já jsem zkoušela taky, 119 korun. Tvářenky jsou ve čtyřech odstínech, jsou celkem hezky pigmentovaný, ale zase počítejte s tím, že jsou poměrně suchý a prášivější. Teď mě tady do oka praštil tento make-up a korektor v jednom za 99 korun, ale připadá mi to celkem zajímavý. Docela mi to přijde tím balením jako Jordana make-upy a korektory. Oni tady mají za stovku dokonce i takovýhle nude paletky, které jsou v takovým nezvyklým kulatým balení. Z těch paletek obsahuje 4 nude odstíny, jedna je do šedá, jedna je do takových studenějších hnědých odstínů a druhá do teplejších. Tady vidíte swatche, ono tady teda opravdu není ideální světlo, ale ani ty swatche nejsou úplně ideální. Jako myslím si, že třeba na běžný líčení to postačí, ale jako nějaký úplně výkvět pigmentace a dobrý konzistence samozřejmě to není. Tahle paletka mě docela zaujala, obsahuje bronzer, tvářenku a rozjasňováč. Ale co tak vidím, tak ten bronzer se zdá docela hodně třpitivej, takže nevím, jestli to bude úplně ideálka. Tak nevím, jestli zase to vidíte, protože to světlo opravdu je tady špatný, ale ta pigmentace nevypadá teda zlé. A ani se mi nezdá, že byla špatná ta konzistence. Jediný co, že ten bronzer teda vypadá docela hodně třpitivej a ten rozjasňováč u toho světlejšího dua je opravdu hodně bílej. Teď jsem tady teda ale narazila na hodně zajímavou věc a to jsou tyhle dvě paletky. Je to taky ta stejná španělská značka. A jmenuje se to Love Flash, je to paletka tvářenek a potom tady nějaká nude, to bude asi paletka na oči. Myslím si, že ta inspirace je zjevná, jo, ale schválně koukneme dovnitř. Tak myslím, že tady můžeme úplně vidět evidentně, co to má napodobovat. Je to paletka tvářenek od Too Faced. Jsou to teda tady ty srdíčka, ale mě by samozřejmě zajímala kvalita. Já už to pomalu nemám kde vyzkoušet. Ale tadyhle vidíte nějaký swatche, já nevím, jestli pod tímhle světlem fakt to bude vidět. Každopádně pigmentace je spíš taková nižší, mi to přijde, což u tvářenek ne, že by úplně vadilo. A tady ty dvě poslední jsou pigmentovaný tak středně, ale zase to mi to připadá spíš takový suší a prášivější. Paletka vypadá takhle, je to teda docela nadějný, i když většina těch stínů je třpitivej, pouze ten světlej a ten černý jsou matný. Tak tohle, jak vidíte, mi na první dojem nepřipadá vůbec špatný. To jsem jenom tak čárla do toho vzorníku, takže ta pigmentace je celkem solidní, ty stíny nevypadají, že by byly nějak extrémně prášivý a jsou celkem i máslovitý. Samozřejmě, čím víc dekorativky, tím líp, takže já vcházím do mýho oblíbeného koutku právě s dekorativkou. Jsem u stojanu L'Oréal a je tady pár novinek, některý z nich jsou celkem horký, některý už jsou malinko díl. Jednou z nich jsou právě tyto krémové oční stíny, které jsou v takovém leskovém balení. Relativní novinkou je samozřejmě i řasenka Miss Baby Roll, tu už ode mne ale znáte, ji mám vyzkoušenou. A musím říct, že je super, jsem s ní fakt spokojená, má perfektní kartáček, krásně zahušťuje, odděluje a celkem i prodlouží, ale spíše to řasenka podle mýho názoru objemová. Mám tady taky dva relativně nový produkty z řady Infallible, kterou já mám teda hodně ráda, zvláště jejich make-up je skvělej. A to je matující báze a fixační sprej. Matující báze já mám dneska na sobě. Nevím, jestli úplně jako nějak hodně matuje, spíš je taková silikonová a kluská, ale mě teda musím říct, že celkem vyhovuje. Ten fixační sprej jsem zkoušela v drogerce si stříknout a on se musí hodně promíchat, protože jinak dělá takový bílý tečky. Maybelline a jejich novinky. Taky už je to díl, ale určitě jsem vám taky už ukazovala Colossal Big Shot. Já myslím, že Manny Hemingway na ní dokonce v zahraničí dělal reklamu. Je to tady ta zlatá s fialovým nápisem. A je to řasenka, která je opravdu super. Má kartáček, který docela hodně zahušťuje, ale nemůžu říct, že by nějak slepovala. Opravdu si myslím, že Maybelline má úplně skvělý řasenky a tahle ta je taky další povedená. Nový a docela hodně cenově přijatelný jsou rtěnky Hydra Extreme. A to je teda tahle ta řada červená. Já mám taky doma nějaký na vyzkoušení, myslím si, že jsem vám je ukazovala už na Insta Stories a tyhle ty rtěnky jsou takový hodně krémový, hodně hydratační. Tahle řada obsahuje krémový i perleťový odstíny, jak vidíte, pigmentace je moc hezká. Já stojím u stojanu Bourjois a Bourjois má taky několik novinek. Tou nejvýraznější z nich jsou právě asi tekutý rtěnky. Tohle je ultralehké složení s vysokým komfortem, intenzivní barvou a leskem, tady píšou. Tyhle rtěnky, jak vidíte, tak jsou vysoce pigmentovaný, ale jsou teda hodně lesklý, to znamená spíš takový hodně pigmentovaný lesky a měly by mít i dlouhou výdrž. Jdem se podívat, co nám na podzim nabízí Catrice.
A já už tady vidím, že je tady nějaká prázdná paletka, kterou si můžete sestavit a vybrat si do ní stíny podle vlastní libosti a vkusu. Je tak tento odstín je moc hezký, na ten se určitě podívejte, protože je to taková ta měňavá modrohnědá. Mně se tento typ odstínu strašně moc líbí a jmenuje se 140 Secret of Le Chrome. Vidím tady nějaký klik systém rtěnky. Jmenuje se to Lip Dresser. Já vím, že právě s tím už přišel Nyx a já mám doma od Nyxu právě ty Super Click. Tak ale co je teda hodně zajímavý, tak je toto. A jmenuje se to Prime and Fine Makeup Drops. Jak vidíte, odstín hnědej a úplně světlej a měly by to být takový kapky, nebo takový make-up, nevím úplně jak to pojmenovat, pro stmavení a nebo zasvětlení právě vašeho běžného make-upu. Horkou novinkou je taky podkladové sérum Light Correcting a je to teda primer, jak vidíte. Má se to dobře protřepat, než to použijete. Já jsem se to tady dala takhle na ruku. Konzistence je poměrně hodně tekutá, taková bílá, průhledná a hodně rozjasňující. Další novinkou je profesionální make-up paletka. Jsou v tom dva krémové produkty, zřejmě korektor a rozjasňovač a potom samozřejmě další rozjasňovače, tvářenka, kontura a bronzer. Vidím tady nový matný rtěnky Ultimate Matte za 109 Kč, inovační matný efekt. Nejvíc by se mi asi líbila tady ta 0,50 a tu bohužel nemají. Tak tohle vypadá teda hodně dobře, ty rtěnky jsou ultramatný a úplně skvěle pigmentovaný. Tak to už je pro dnešní video úplně všechno, já doufám, že se vám se mnou dneska blogerka a drogerka líbila, že jste opět získali nějaký tipy na to, co se třeba pořídit, na nějaký podzemní novinky. Pokud byste si něco kupovali nebo si plánujete koupit, tak mě určitě označujte třeba na Instagramu, do hashtagu anebo na fotografiích, já se na to strašně moc ráda podívám a třeba se navzájem s těmi nákupy inspirujeme a i s produkty, které za to stojí. Mějte se krásně a vám děkuji za všechny komentáře, lajky a za veškerou zpětnou vazbu. Budu se na vás těšit u dalšího videa a ahoj!